Čau, já vás všechny vítám u mého dalšího videa, moje jméno je Jordy a v dnešním videu si řekneme něco o škole hrůzy. Ještě než začneme, chtěl bych vás moc poprosit, abyste mi hodili follow na můj osobní profil na Instagramu, odkaz budete mít v popisku a nezapomněli mi dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo. A teď už se jdem pustit na samotné video. Bývalá chlapecká škola ve městě Mariana na Floridě měla nechvalnou pověst jako místo krutého zacházení s žáky. Výchovný ústav dostal dokonce nelichotivou přezdívku koncentrační tábor Ameriky. Podle různých odhadů tu záhadně zemřelo 84 až 100 žáků, z nichž mnozí byli patrně utýráni k smrti. Opuštěná škola už 6 let chátrá a její atmosféra je čím dál děsivější. Temná, skandální pověst provázela tuto státem řízenou školu od jejího založení v lednu 1900. Podle AP jsou zdokumentovány případy fyzického a duševního týrání i sexuálního zneužívání. Končili tu neposlušní hoši a mnoho z nich se už domů nevrátilo. Děti tu záhadně umíraly a jejich těla byla i přes nesouhlas rodiny obratem pohřbena či spálena, patrně aby se tak zahladily důkazy. V chlapecké škole v 50. a 60. letech přebývalo na 500 žáků. Většina z nich se tam dostala kvůli drobným přestupkům jako krádeže, záškoláctví či útěk z domova. Škola byla uzavřena v roce 2011 kvůli nedostatkům financí. O podrobnostech hrůzného bytí v malé bílé budově školy hovoří bývalí chovanci, kteří v tomto zařízení pobývali v 50. a 60. letech. Bývalí žáci tvrdí, že je učitelé mlátili skoro metrovými koženými popruhy, dokud neomdleli, a někteří dokonce uvádí, že v budově existovala znásilňovací místnost, ve které byli chlapci sexuálně zneužíváni. Skupina přeživších, která sama sebe nazývá hoši z Bílého domu, dlouhé roky naléhala na prozkoumání hrobů ve zrušené chlapecké škole Artura G. Doziera. Strašné výkřiky, které jsem tam slyšel, a brutální bití, kterého jsem byl svědkem jako 12-letý, zůstanou v mé paměti navždy, napsal o hrůzném místě spisovatel Roger Kisser. Vyšetřování stížností státními orgány skončilo v roce 2010 konstatováním, že nelze dokázat, ale ani vyvrátit tvrzení, že některé žáky zabili zaměstnanci této školy. Následně zahájila jeho floridská univerzita USF vlastní šetření a objevila víc hrobů, než se podařilo úřadům. Podle oficiálních dokumentů tu mělo být pohřbeno 31 lidí, USF ale našla dalších 24 ostatků. Podle různých odhadů tu zemřelo asi 84 až 100 žáků. Mezi mrtvými je i 6-letý chlapec, který byl vyslán na domácí práce, kde záhadně zemřel. Dále chlapec, který utekl a později ho našli zastřeleného, zabaleného do deky i s brokovnicí. Došlo zde ke spoustě násilí, ať už mezi studenty nebo od vychovatelů. Jsem si jistý, že existují lidé, kteří o tom věděli, ale mlčeli. Chci ukázat lidem, jak to dopadne, když nikdo nic neřekne a když děláme, že zneužívání a násilí nevidíme. Obzvláště, když se to týká lidí, kteří se nemohou bránit, vysvětlil fotograf, který zachytil hrůznou atmosféru opuštěného místa. Tohle byl konec videa, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, určitě mi dejte like, nezapomeňte dát odběr se zvonkem, aby vám nic neuteklo, hoďte mi follow na osobní profil na Instagramu, nezapomeňte to video sdílet, poslat mezi své kamarády, to je pro mě největší forma podpory. Já se s váma loučím a uvidíme se příště, ahoj.